A myslím si, že by bylo rozumné, kdyby nám pan doktor Matoušek nyní vysvětlil vlastně svůj záměr a řekl některá základní data o svém podnikání. Já se ještě jednou představím pro těch, kteří mě neznají, když jsem tady na zastupitelstvu byl, ale došlo ke změně. Po volbách jmenuji se Vladimír Matoušek, jsem majitelem, jednatelem a zároveň ředitelem firmy RHV SRO, která provozuje nemocnici v Prostokách Prahy a nemocnici v Kralupech nad Vltavou. Nemocnice v Rostokách má 77 lůžek ošetřovatelské následné péče a 9 odborných ambulancí a nemocnice v Kralupech nad Vltavou má 132 lůžek ošetřovatelské následné péče a 16 odborných ambulancí, včetně rentgenu a následných služeb spojených s provozem nemocnice, co má nastavovací provoz, dvěma místnost laboratoře a tak dále. Přišel jsem požádat o podprodej uvedeného pozemku a to z důvodu, že máme zájem zde vybudovat zdravotní sociální dům, který by na cestě mezi Kralupama a Rostokama vyplnil mezeru v poskytování uvedené péče přímo tady v Lipčicích a v podstatě jsme zároveň využili jak personální, tak technické vybavení obou nemocnic k tomu, aby tento zdravotně sociální dům byl provozuschopný a dostupný. Pokud nám tento pozemek prodáte, okamžitě začneme dopracovávat studii, kterou jsme zaslali k nahlédnutí a kterou už máme celku promyšlenou nějakým způsobem, aby se jednotlivé okolí a koordinace této budově měli etablovat a začneme to určitě dělat, to budeme vás průběžně informovat, v jakém stádiu se ta příprava potom na naší realizaci vyvolí. Když si takto zhruba stačí, jinak samozřejmě jsem připraven další otázky.